Not myself. The deadliest scourge of these seas. But this man is a fearsome dog that feeds off trouble and turmoil. I seen him clear the deck of a Spanish galleon like it were nothing. Fighting like a devil, dressed as a man. And he's a canny one. Knows his way. Zdárek, lidičky, já jsem Arato a chtěl bych vám představit něco, co budu jakoby dál hrát za ty let's play, ale v tom nejhorším tom. Měl jsem za ty horší, se omlouvám, protože to natáčím, že si mobil vždycky opřu o tohle, jo, že si vždycky mobil opírám o tohle a natáčím to na tuhle televizi, takže jdu představit, co bude následovat po Star Wars, jo. Takže určitě bude následovat tohle, tady jak můžete vidět. Seems to be tapped out, Star Wars The Force Engine, jo, jakože XCčka, no a no, takhle. Další by tady mohly být tohle, Medal of Honor, Frontline, Ultimate Spider-Man, pak tady jsou nějaký LEGO Star Wars, Grand Theft Auto, ale ty většinou nefungují, takže ty končím tady na to, to už nepřijde nová, myslím, že zlatá edice by to měla být. Takže na to si počkejte ještě nějaký ten týden, tamhle je Battlefield, Resident Evil. Nevím, jestli rozjedu i ten Call of Duty, ale to asi... Nevím jak to, ale chci vám poděkovat strašně za to, jak nás podporujete. Za to, jak jsme začali, máme docela dnes zhlédnutí, do soběratů 22 jich je, tak to fakt děkuji a... Já nevím no, se uvidíme u dalšího let's play, kde dneska vám vyšly dva díly, takže čau.